Zaslouží. Třeba, že je možná jen snem, který se komusi zdál těsně před probuzením a na poslední chvíli se stačil z toužebné vidiny proměnit divné v noční můru. Tohle už budíky dělá. Pane ministře, nezáleží mi na tom. Dobře. Tak tedy musím přiznat, že vítězství vaší strany v letošních volbách mě nemálo překvapilo. Nejste sám, pane ministře. Do kamer bych to ovšem nepřiznal. Tak trochu překvapení jsme tím úspěchem byli i my. Ovšem, vaše strana se objevila jako blesk z čistého nebe. Žádná předvolební kampaň, nic. A přitom tak drtivé vítězství. Touha českého člověka po zásadní změně tuzemské politické scény způsobila zázrak. Pane ministře, těch příčin bude samozřejmě více. Víte, jsem zaskočen. Jako mnozí jiní. Už jen název strany. No, tak, co se vám nezdá na názvu Přátelé individuálního českého undergroundu? No, je to přeci název velice svobodomyslný. No a vy jste konec konců minister kultury, tak neměl byste plesat?
Víte, pane doktore, nemám ani tak na mysli název strany, jako spíše jeho zkratku. Ta je všude vidět. Přátelé individuálního českého undergroundu. To vám jako přijde náhoda. Víte co, pane ministře? Bez mučení přiznávám, že tak úplně nahodilé to není. Víte, naše strana, něco jsem si pro vás připravil, pane ministře. To jsme nezapomněli. Máme mi s tím tady. Tak, pane ministře, no dobrá. Víte, naše strana nechce nic předstírat. Chce tady být především pro lidi, no a to i pro ty, omlouvám se, kteří mají rádi, tak říkajíc, jadernější humor. No my všichni věříme, že i vulgarismus má očistnou moc. A všichni to přeci známe. To je konec. Pane ministře, přejdeme raději k jádru věci. Proč jsem vlastně tady? My chceme, aby naše nová vláda více podporovala českou kulturu. Ano. Kultura, pane ministře, je u nás velice elitářská. Lidé si ji zvykli považovat za snobskou záležitost. My v naší straně věříme v lidovější přístup. Ale předsedo, něco takového bychom tady měli. No tak, pane ministře, něco takového ne. Pane ministře, my chceme především dostat před kamery a pod reflektory mladé a nadějné umělce, které už mám nějakou tu dobu tak říkajíc merku. Stanou se tvářemi naší strany, no a i celé republiky. No, přinese nám to vzájemnou symbiózu. Můžete mi říct, co vlastně chcete? Po ministerstvu kultury? Po mně? Pane ministře, po vás především chci, abyste bezvýhradně podpořil ty, které přivedu. No a to bez zbytečných otázek. Děláme to přeci pro kulturu. A tak se stalo, že se umělečtí agenti ministerského předsedy Abramčíka rozlétli po zapadlých končinách země české, moravské a slezské. Z propadlišť anonymity měli vyzdvihnout tvůrce zcela neznámé, za to však ochotné přistoupit na nový, pokleslý kulturní program vítězné strany s kontroverzní zkratkou v názvu. Ukázalo se však, že mnoho regionálních tvůrců zachovává cosi tak předpotopního, jako je stavovská čest, a spolupráci odmítali. Jedním z nich byl i sympatický svalovec s železnou tkání, básník a malíř Jiří Jäger z Bohumína. Kupčit s uměním striktně odmítl. Za to však ambiciózního doktora Abramčíka nasměroval na podivínskou strukturu ostravských literátů, s nimiž kdysi krátce spolupracoval. Mnoho o nich nevěděl. Snad jen tolik, že jejich paštou je bohem i lidmi opuštěná jihočeská restaurace na sídlištním okraji města. A že ta tajemná sebranka umělců vystupuje na veřejnosti, snad z nedostatku fantazie, pod názvem Bezejmenná skupina. Doktor Abramčík zavětřil svou velkou příležitost. Vy jste mi teda klientela, pánové. Za celý den si to dá jednu blbou kofolu. Vás ani neptám, jestli vůbec něco chcete. Včera jsem si celý večer házel se stenky. S čím jsi zházel? To je jedno, čemu ti to bude.
Steadicam, to je takový mechanismus ke kameře. 2 roky jsem se ho pokoušel smontovat a nepovedlo se mi to. Nechcete někdo kočičku? Fuj! Nesnáším kočky. Vždycky, když nějakou vidím, mám chuť nakopat jí do prdele. Jsou to ale krásné kočičky. S rodokmenem. Stojí 5 000 euro. Jednou napíšu povídku o kočce za 5 000 euro. No, dneska je to tady divoké. Jsi ironický, Franku. No vidíš, a ty jsi to poznal. Omlouvám se, že vydušují, pánové. Ale vy jste ta bezejmenná skupina, že? Je, to je dobré. Ten vypadá jako premiér. Skutečnosti jsem to opravdu já. No tak to byla ale dost blbá věta, kamaráde. Ve skutečnosti jsem to opravdu já. Kdo jiný by se asi byl, že? Ale ten bude od Reného. Posílá tě René? Ne. No ale rýmuje pěkně. No, ale ve skutečnosti jsem to opravdu já, doktor Abramčík. Takže pro vás nebude 5 000 euro až. No, pánové, přijel jsem z Prahy až sem, protože pro vás mám lukrativní nabídku. Jednou jsem chtěl napsat povídku o tom, že za náma takhle někdo přijde a udělá nám nabídku. Lukrativní nabídku. No, ale pak mi do toho přišel ten Steadicam. A to je jedno, čemu vám to bude. Tady buďte konkrétní, o co jde. No, chci z vás udělat hvězdy mezinárodního formátu. To už jsme. No jistě, ale já mám na mysli ještě něco většího. Dá se předpokládat celosvětový úspěch. No tak loni jsem četl na Prajské. A to už je de facto v rajku. No, to zní jako rajská hudba, pane premiére, ale co my s tím? Pánové, pravda je taková, že jsem se setkal s odmítnutím. Kolega Jäger z Bohumína. Cože, Jura? Ten, že by se nechtěl proslavit? Synek náš, ocelový. Franku, jak jako ocelový? No tak má svaly. Je to masér. Je oxidante. Pan Jäger, jsem zásadně proti našim požadavkům. My potřebujeme, pánové, abyste před českého diváka předstoupili s něčím novým, pokleslým a šokujícím. Takhle vyděláme nejvíc peněz. No, tady nejsme v Bohumíně. Jestli máte v té tašce něco jako smlouvu, nebudeme to protahovat. Už dobré, pánové. Dajte mu už logo. Ach, prosím. Musím tě půjčit jednu špotu. Hačkej. A tak se díky kontaktu na vládnoucí politickou stranu bezejmenná skupina velice rychle dostala na umělecký echelon své doby. V důsledku mocné propagandy se skupinové akcie prodávaly divoce a masově, třeba že nikdo přesně netušil, v čem vlastně spočívá reálná hodnota slavné ostravské partičky. Lístky na autorská čtení bezejmenných byly vykoupeny vždy do 10 minut po zahájení předprodeje. Ceny vstupenek se pohybovaly v řádu tisíců, dokud Charles, vyznačující se silnějším sociálním cítěním než jeho kolegové, neprosadil, aby se do prodeje uvolnily i levnější lístky pro tzv. Obyčejné lidi. Charlesova popularita tímto okamžikem ještě vzrostla, což bylo samo o sobě jen těžko představitelné.
Lístky pro chudé v ceně 800 korun neopravňovaly sice majitele ke přímému vstupu do sálu, umožňovaly mu však přístup do takzvané vnější zóny a zvyšovaly tak pravděpodobnost, že své milované umělce zahlédne alespoň při jejich odchodu z akce. Nestoudně bohatí členové bezejmenné skupiny užívali svých sotva zasloužených měsíců slávy a elegantními vycházkovými holemi se zvrácenou lačností odstrkovali šílící kunzhistoričky, knihovnice, osamělé čtenářky, neemancipované intelektuálky a neurotické studentky bohemistiky. Ty všechny a mnohé jiné se jim v těch dobách vrhali k nohám v blouznivém uměleckém opojení. I stará jihočeská restaurace se změnila. Nikdy jsem nepochyboval o svém talentu, ale to, co se stalo potom, co jsme podepsali tu smlouvu s ministerstvem, to bych si nepředstavoval ani v těch nejdivočejších snech. A ty se s tomu ještě furt nepřestal divit? Vy nás to postihlo úplně všechny. No, to ano, ale fotografie, moje fotografie se najednou ocitly na titulkách všech různých magazínů, prestižních magazínů. A co? No tak v tom je právě to. Tehdy totiž jsem fotil jenom židovské hřbitovy. Hezké. A to je jedno. No, prostě, kdy naposledy jsi viděl na obálce časopisu dvou náhrobek s hebrejským nápisem? Kdy naposledy psal The Face o holokaustu? Takové časopisy jsem já nikdy nekupoval. Ale tak napsal jsem povídku dost blbou o chlápkovi, který je kupuje. Nejhorší jsou ty faninky. To mě jednou René na BBC označil za italský typ. A od té doby je Jihočeska jediné místo, kde mám před nimi klid. A co tvoje rezidence? Ty máš snad dost, ne? Kam má ráde? Tam už se ukázat nemůžu. Ještě štěstí, že mám dost konspiračních bytů. Omlouvám se, že vyrušují, pánové. Ještě jeden Danielův sen a Millerovo pokušení. No, prostě je těžké být nejkrásnějším z vás. Pamatuješ, jak jsem kdysi obchodoval na Aukru? Vždycky jsem za pětku koupil nějakou pochybnou věc. Donesl jsem ji do hospody a vy jste si ze mě dělali prdel. Jo, to si pamatuju, jak si tehdy přitáhl tu amebovitou disharmonovitost. Jo, kdo ví odkud to bylo? Elektrická basová harfa ze Severní Koreje. Jo, jo. Tu jsem nedávno střelil za 15 mega. Je na ní můj podpis. Ale nejlepší na tom všem je, že jsem si tehdy na začátku otevřel v Praze obchod. V přízemí jsem prodával kuriózní hudební nástroje a v suterénu ručně zhotovené zbraně. Na takové si nemusel mít zbroják, když měli moji značku. Hudební nástroje a zbraně, co mají tyhle dvě věci sakra společného? Astronomické ceny. Zdar, papi, rád vás vidím. Jsem to jenom maskot. Z Kolumbie. Z Kolumbie. Neslyšeli jsme tě přistávat, čím to lítáš? Nevím. A to mám lidi. Ale už mě nebavilo poslouchat, jak žvou motory a celé město, celé předem ví, že přiletěl Čížek. No, to jsem ještě zapomněl. Víš, jsem si ani nestačil poděkovat za to, jak ses angažoval v té výstavbě toho letiště kolem Jihočeské. Vítejte zpátky, pane. Budete si přát stejné jméno jako obvykle. Faktem je, že to stálo dost času. No ale teď je to daleko klidnější.
Dokud stály všude kolem ty paneláky, tak člověk neměl ani špetku soukromí. Naštěstí má nabídka podruckým občanům byla neodolatelná. A kolik jsi jim dal? Odkoupil jsem všechny jejich byty za trojnásobek jejich tržní ceny. A pak ty baráky nechal odstřelit. No uznejte, že je daleko pohodlnější mít k dispozici vlastní přistávací dráhy. Tak samozřejmě, a ne jednu, jako na začátku. Vždycky se mi tam dostal Frank s tím svým skurveným Boeingem. No, kdo vždyť přijde, to platilo vždycky. Sakra chlapi, zjevujete se jak tichá smrt. Taky bych chtěl mít takové motory. Nejsem tady letadlem. Jedu z Gimplu. Velice rádi vás opět vidíme, pane. Jakou jste měl cestu? Dáte si opět stejné menu? Z Gimplu? Tam jako ještě pořád učí, že jo? Ty smíchu. Mám pro to místo slabost. Nezapomeňte, že to ještě před pár lety byla úplně obyčejná škola. No, tak to je fakt. U maturit druhá v kraji. A přitom stačila malá finanční injekce. Takže tam prosím tě vecpal, Franku. Přestaňte si ze mě dělat srandu. Prostě malý sponzorský dar. To je všechno. Chtěl jsem se tě zeptat. Je pravda, že ve třídách, kde učíš, je mezi katedrou a zbytkem místnosti nainstalované neprůstřelné sklo. A tvůj hlas, že přenášejí přes repráky. No jako trpíš s tihomamem nebo co? Tady z těch šturáků by se chtěl asi takto připravit o život. Ale nebojím se násilí. To je kvůli infekci. Mezi studenty je vždycky spousta bakterií. Tak to sad mezi učiteli taky, ne? No proto mám vlastní zborovnu. A soukromé trasy ústavené. Ostatně. Píšou o tom dneska v novinách, tedy ve většině z nich. Musím vám říct. Frankův výklad je ke studentům přenášen kvalitní aparaturou a melodie jeho hlasu, podobající se zvuku katedrálních varhan, dopřává studentům ve spojení s Frankovým osvíceným pohledem a jeho bělostným ošacením pocit blížícího se na nebe. No tak. Média zase trošičku přehánějí, ale za to jim mimochodem můžeme být jedině vděční. To je dobré. Čtu tady jakési bahamské lidové přísloví. Když mince cinkají, můzy spinkají. Bahamy. Jak je ten svět prostý, vidíte. Bezejmenná skupina se nadále setkávala v jeho české restauraci, obklopené mohutným soukromým letištěm. Všechno šlo zkrátka podle plánu, který na začátku nikdo neplánoval. Až jednoho dne. Proč to tak dlouho trvalo? Co
Tak se mě neslyšel klepat, nebo co? Pokud vím, stejně máš klíče. Všichni přece máme klíče od těch druhých. Jako rodina. Nemohl jsem je nikde najít, no. Tohle spěchá, nalij mi něco. Stalo se něco? Nervózní, ho jsem tě neviděl dobré dva roky. Spáchal jsem zločin. Před chvílí. Chceš říct jako zločin, který se nedá zamést pod koberec, když jde o tebe? Ale prosím tě. Podcenili jsme bezdomovce, kamaráde. Jak jako podcenili? Charles měl pravdu. S tím jeho sociálním programem. Od začátku po nás chtěl, abychom předstírali lásku k nižším vrstvám. Ty jeho socanské vstupenky za 800. A tak. Ale takhle nízko nedohlídnul ani on. Počkej, mluv jasně. Co se stalo? Před chvílí jsem projížděl pod Svinovskými mosty. Řekl jsem šoférovi, aby na chvíli zastavil. Když už tu opravu financuju, chtěl jsem se podívat, jak pokračují práce. Jsem nevěděl, že to platíš. No a dál? Neměl jsem vylézat z auta. A když už, měl jsem napřed poslat chlapy. Ale co já vím, vzpomínka na staré časy nebo co. Prostě jsem jenom tak vystoupil z auta. Tvá blbost. To mi povídej. Z ničeho nic se tam objevil nějaký somrák. Byl drzý. Chtěl prachy. Víš, že hotovost u sebe nikdy nenosím. Prostě mi ujeli nervy, no. Jak se tak blbě smál. Hey, Franku, co jsi mu udělal? Měl jsem u sebe jenom tušku. Jsem umělec a míru milovný člověk. Prostě jsem mu ji vrazil do oka, no. Tak to by samo o sobě nemusel být až takový problém. Máš snad loajální zaměstnance všude. To je právě ono. Těch chlapů tam bylo víc, všecko to viděli. Za pár minut mě stačili napráskat kriminálce. Už mi volal policejní prezident. Omlouval se, ale prý s tím nehne. No tak to přece nakonec přišlo. Počítám, že balíme všichni. Kolik ti dali času? Den. Potom na mě uvalí vazbu. No nic. Volej, kluku. Jo, ale... uděláme ještě jednu věc. Pokud se domníváte, že onen jeden den odkladu využili Frank a zbytek bezejmenné skupiny k rozloučení s blízkými a vyřešení bezodkladných záležitostí, mýlíte se. Pakovali se na Bahamy. Ještě před odjezdem však provedli kousek, pro který jejich činy ani dnes neupadají v zapomnění. Kousek, který dal vzniknout ústně tradované legendě. Chlapci totiž oblívali drzým duchem. A tak i hned po tajné dohodě s policejním prezidentem vyhlásili v médiích výjimečný happening bezejmenné skupiny se zítřejším datem. Lístky byly vyprodány během hodiny. Když se druhého dne mraky lidí směstnali do sálu legendárního porůského dolíku, shledali, že se na pódiu nikdo nenachází. Četlo se, zpívalo a hrálo, ale všechno ze záznamu.
Nikdo netušil, že bezejmenná skupina právě prchá na somálské pirátské lodi směrem k Bahamskému souostroví. Když se tato zpráva v následujících dnech rozkřikla světem, bezejmení byli rázem pasováni do role mučení. Hovořilo se o tom, jak v předvečer svého odchodu do exilu nahráli své poslední, vpravdě vrcholné vystoupení a pod rouškou noci propašovali nosič do kulturního domu. Tak se to alespoň píše v Charlesově neautorizovaných pamětech. Pánové, chtěl jsem se vás zeptat, už několikrát, píšete teď něco? Ne, vůbec nic. Proč? Ale jenom tak, zajímalo mě to. Ale já myslím proč, jako, proč bychom to vůbec dělali? Jasně. Proč bychom měli něco psát? Všechny... kočičky jsou naše. Jo. Mám z toho stejný pocit. Cokoliv dneska napíšu, vydají. Přeloží to do 30 jazyků a okamžitě to vydají. Sebevětší sračku. A každý to potom bude číst. Každý. Ale Franku, takhle to přece máme úplně všichni. Onehdy jsem z těch snadno vydělaných peněz dostal docela solidní depku. Jo. Co jsi s ní dělal? Koupil jsem Afriku. A zatáhl za ní všechny její dluhy. A co na to tvoje svědomí? Pomohlo to? Ne. Krucifix. Měl jsem se s tou tuškou na svinově ovládnout. Všechno dneska mohlo být úplně jinak. A myslím, že ne. Dopadlo by to úplně stejně. Tak, jako tak. Charles je aspoň schopný oběti. Koupit Afriku, to už přece stojí Mailand. Ale kulové, pakáte. Za 2 týdny to máme zpátky z prodeje triče. Nedělejte si vůbec žádné iluze. No a Franku? Ty něco píšeš? Jo. Pokračování románu. A jak se bude jmenovat? Nevím ještě. Tak možná návrat průvodců, nebo průvodci po 20 letech, ale nejspíš prostě jenom průvodci 2. Aha. Do prdele! Víte, co je teď asi ta jediná věc, o které doopravdy práhnu? Chudoba. Byly to hezké časy. Tehdy na začátku, když jsme byli bohatí, jenom tak na zkoušku. Mysleli jsme si, že to nemůže vydržet díl než pár týdnů. Jo? Teda na naše akce chodili studenti a studentky a jinťošky a
Občas mezi nimi byli inteligentní lidi. No ale... nejedno. Sakra chlapi. Mám otázku. Co vám brání? Co vám brání být zase chudí? Nevím. Myslím, že je to něco, co brání zrovna tak tobě a ostatním. Taky nejste spokojeni, vidím to. No teda, aspoň někteří z vás nejsou. Ale přece všechny ty prachy nevyhodím. Nebo jenom tak někomu nedaruju. To zas ne. Všimnete, že jsou v nočním těsení. Legenda o bezejmených ovšem existuje také a zní ve skutečnosti úplně jinak. To je moc dobře. Thank you.